Vědci upozorňují, že mutování viru je normální, při jeho množení totiž může docházet ke změnám, tedy mutacím v jeho genetické informaci. Ta určuje vlastnosti a chování viru. Pokud je mutací víc, tak vzniká nová varianta. Mezi ty aktuálně nejsledovanější patří takzvaná britská, jihoafrická a brazilská. Tyhle ty tři varianty mají společný kořen. Je to varianta, která se šířila o trochu rychleji a vyputovala jako první z Číny a vlastně obsadila v podstatě Evropu a Spojené státy nebo celý zbytek světa. Tam měla mutaci D614G. Potom se od sebe tyhle ty tři linie oddělily a v těch oblastech, kde měla pandemie nejhorší průběh, tak tam vznikla mutace, shodou okolností stejná u všech třech, to je ta mutace Nelly, na špičce toho spike proteinu, díky které se ten virus dokáže lépe přichytit na naše buňky. A ta způsobuje, tato mutace, že se ten virus výrazně lépe šíří. Všechny tři varianty tedy mají stejnou mutaci, ale každá ji získala na jiném místě světa zhruba ve stejnou dobu, když tam probíhala ta krize. A potom se ještě samozřejmě nazbíraly tyhle ty varianty ještě další mutace. Pro nás jsou důležité z biologického hlediska hlavně mutace, které snižují účinek těch protilátek proti původní. To zatím nazbírala pouze ta brazilská a jihoafrická mutace, britská to zatím nemá. Vy jste tedy zmínil, že všechny tyto varianty se vyvinuly nezávisle na sobě, stejnou mutaci. Jak je něco takového možné? Znamená to, že ta mutace je pro ten virus nějakým způsobem výhodná? Je to vlastně ta přirozená cesta evoluční, kudy se ten virus vydá? Tak v tomhletom čase je to spíš ještě výhoda populační, protože pořád ten virus má před sebou tu takzvanou naivní populaci a hodně koho našířit, takže spíš spolu, když ty viry soupeří, tak spíše rychlostí. To je ta mutace, o které mluvíme na Nelly, na špičce toho spike proteinu. Může se to stát poměrně jednoduše, protože ten virus ten má jenom 30 000 písmenek. Na Zemi už se dneska nakazilo nějakých 130 milionů lidí, takže sem každý druhý nějakou mutaci přidá, takže celkem, že se to stane mnohokrát, je jasné. Ono nestačí jenom, aby k té mutaci došlo, také ten člověk, který tu mutaci vypěstuje v sobě, ji pak musí předat dál, takže pravděpodobně vznikla i vícekrát, ale naštěstí se v těch oblastech nerozšířila. Když někoho nenakazíte, tak ta mutace se nikam dál nedostane, ale bohužel v těchto třech případech právě v zemích, kde je zrovna krize a mnoho nakažených, tak se ta mutace rozšíří. A protože se šíří rychleji, tak časem přeroste prostě tu původní variantu. A co tedy rozhoduje o tom, která varianta vlastně převládne a stane se dominantní? Tak, jsou to dvě věci. Za prvé je to rychlost šíření. To vidíme u té britské varianty. Tato vlastnost, ta rychlost šíření, ta se uplatní zejména, když je ještě hodně nenakažených lidí a když celkový počet těch nových nákaz je velký. Tak pak se ta varianta šíří rychleji než ty ostatní a postupně převládne. Pak nastává druhá situace, která zřejmě nastala v Manaus, Brazílii, kde to město bylo v první vlně velmi silně zasaženo. Odhaduje se, že tam podle různých studií, není to úplně jasné, že tam, ale rozhodně tam bylo nakaženo více než 50% obyvatel, možná až 70% obyvatel. Tak tam už ti lidé mají protilátky proti tomu koronaviru, a začne se šířit varianta, která uniká tomu imunitnímu systému. Ta normální už se šířit nemůže, protože už vás nenakazí. Takže to se stalo tam. Proto se této varianty teďka trošku bojíme. Situace zase je dobrá nebo dost možná, že ta varianta brazilská a jihoafrická se nešíří rychleji než ta britská. Ty mají tu samou mutaci a pravděpodobně velmi podobnou rychlost šíření. Takže i kdyby sem dostala se nešťastnou náhodou nějaká z těch variant, tak tady už nemá tu výhodu rychlosti, protože Česká republika už je, tak říkajíc, obsazena tou britskou variantou. A jaké vlastnosti by tedy ta nějaká případná varianta, která by dokázala tu britskou variantu vytlačit, musela mít? Musela by být ještě rychlejší, ale mnoho virologů si dnes myslí z těch diskuzí, co tak se vedou po světě, že už není mnoho
mutací, které by mohly zvyšovat tu rychlost, že ten virus už se na tu naši lidskou populaci adaptoval a teď, že už jaksi není evoluční prostor pro to, aby se mohl šířit rychleji, nebo alespoň jednoduché mutace. Co se stane, když bude kombinace mutací, to se neumíme předvídat. No, v případě, že tady ta populace bude takzvaně promořená, to znamená hodně lidí bude mít protilátky, tak a přesto tady bude hodně virů zároveň, tak pak se může stát, že se tady buď to vznikne, anebo když sem přijde z ciziny varianta, která těm protilátkám bude unikat, takže bude mít výhodu, bude se tady šířit. Takže ono nestačí jenom to očkování. Očkování to není žádné sklo, žádná bariéra pevná, to nám jenom sníží množství toho viru a my ho potřebujeme snížit na tak malé množství, aby ty pravděpodobnosti, že se něco stane, byly velmi malé, pokud možno žádné. A tedy z hlediska viru, když se na to podíváme, jakože my jsme vir, jaké jsou ty ideální vlastnosti, aby se ten virus co nejlépe rozšířil mezi lidi a vlastně získal co největší prostor pro svůj život? To se mění s časem a se strategiemi, které používáme proti němu. Stejně tak, jako my se bráníme viru, tak on mění ty strategie, nebo my ho nutíme měnit ty strategie. Takže ze začátku, a to dobře vidíme, se šíří hlavně ty mutace, které způsobí rychlejší šíření toho viru. To je ten první krok, to je ta spíš populační biologie, ještě ne ta evoluční. No a potom dojde k situaci, kdy ten virus už musí o ty nové hostitele bojovat mezi sebou. Pak zase bude trošku jiná situace a budou vyhrávat možná už ti, kteří třeba budou způsobovat lehčí průběh, takže ten člověk si toho nevšimne a bude dál ten virus šířit, když toho těžké průběhy už budeme rychleji zachytávat a budeme je rychleji dotrasovávat. Takže ta naše strategie do budoucna bude určovat, co bude výhodné pro ten virus, respektive jaký prostor, který prostor mu necháme, tak ten prostor on vyplní. Ono obecně platí, že koronavirus SARS-CoV-2 tedy mutuje zhruba 2krát pomaleji než chřipka. Přesto se ale neustále mění a máme tisíce různých variant. Proč se ten virus stále mění? Pozor na to, on se mění nesmírně málo. To je jenom ta čísla, která mu dovolíme, jsou tak obrovská, že to vidíme. Jo, protože prostě v tom nose máte miliardu kopií toho viru, které vyrobíte, no a sem tam se udělá chyba. Máme přes 100 milionů nakažených pacientů. Každý z těch pacientů během té doby byl laboratoří pro ten virus, který se ten virus zkoušel, ty různé mutace. Takže to je přirozená vlastnost, dělají to všechny viry. A to, co jsme viděli v počátku té pandemie, bylo právě obrovské množství těch různých variant a mutací. Většina z nich ale tomu viru nic dobrého nepřinese, dokonce spíš budou škodlivé a proto časem vymizí. Protože ten virus měl tak volné pole působnosti, tak jsme si jich všimli a chvilku vydrželi. Ale časem se stane velice pravděpodobně, tak jako je to u chřipky, že se vyšlechtí nějaké kmeny nebo strainy jednotlivě, které se možná budou trošku lišit ve svých vlastnostech nebo budou optimalizovány třeba na různé zeměpisné šířky nebo na různý genetický základ, který hostitel. To nevíme, ale je to docela možné, že vzniknou nějaké takové varianty, anebo jedna bude nakonec neúspěšnější, shromáždí se v ní všechny ty varianty a ta potom vlastně časem přeroste na celém světě a vznikne jeden jaksi takový v uvozovkách stabilní kmen. Tak se to u virů běžně děje, takže není důvod předpokládat, že by se tady dělo něco jiného.